Ne! Tak, vítejte u nás, dneska je tady další díl Escapistů, už vůbec nemám ponětí jaký, asi podle mě 47. nebo 48. Ale okej, my jdeme rovnou na to, co bych dneska chtěl dělat. Dneska bych chtěl samozřejmě, ještě si mrkne, jsme to vyprázdnili minulé ty kontrabandy, chtěl bych si udělat ten grappling hook a aby jsme se, chápeš, dostali na tu střechu, aby jsme se tam mohli nějak tak posouvat. Uvidíme, vyzkoušíme to. A to je vlastně jediný, co naplánovali. Tak uvidíme, co ještě budeme udělat, co uděláme ještě. Dobře, Isaacu, nic. Hodil by, počkej, ten Balzavut už máme, že? Aha, se mně zdá. Nebo ne, udělali jsme už ten raft base, nebo se musíme tam podívat nahoře. Že teďka si vážně nejsem jistý. OK, prácu máme hotovou. Takže bych se rád mrkl ještě do těch cel. Tam asi nenajdeme žádný lano nebo nějaký crowbar, ale bude to určitě stát za to se sem, aspoň sem se mrknout. Doufám, že najdeme třeba nějaký duct tape, OK, skvělé. Crafting nouty nepotřebujeme. Lighter asi taky nepotřebujeme. OK, to je celkem fajnové. Co dál tady máme? Další tube of super glue. No můj bože, já už toho mám moc, tady tohle šílené, tady tohle to je. Počkej, tak co ten raft base? Aha, takže už máme raft base, dobře, dobře. Takže nám stačí udělat ten sail. Ano, tam nahoře máme poleno, takže počkej, abych se vlastně mohl vzít jenom tohle. Počkej, to inteligenci nemáme, aha. Já jsem to neuvědomil, dobře. Tak to sem takhle hodíme. Jdeme si zvýšit naši inteligenci a uvidíme, uvidíme. Tak pojď, pojď, pojď. Úžasné, úžasné, máme sail, počkej, jak ono se vlastně dělá ta loďka. To je k tomu potřeba podle mě ještě jeden ten rope, že? Kde to máme, kde to máme, makeshift raft, raft base sail rope. Dobře, takže já bych to sem hodil. A teda, ještě někde mám získat ten rope, jo to si asi od někoho koupíme. A co ty prodáváš, Fragdy, jo? Jo, škoda, jsem si říkal, že když už jsem předpovídal ten duct tape, takže bys mohl prodávat třeba například i ten rope, ale tak nic, škoda. Další duct tape. Nesmíš nikdy zapomenout, že duct tape není nikdy dost, takže to by se nám mohlo hodit, to by se nám mohlo hodit. Rich and Gummy Gas! Co bys sem teda nečekal? Oh můj bože, že bys sem byl taky zlý. Já přece nejsem zlý Gummy Gas, jsem hodný Gummy Gas, já bych nikdy žádný kontraband v celé neměl. Počkej, jo, je to všechno. OK. Tak pojďte, můžete mě zkontrolovat, prosím, už. Co nejdřív, a můžu jít zpátky a dělat si své věci hodné, samozřejmě. Isaacu, počkej, co ty máš, Isaacu? Počkej, Balzavut už nepotřebujeme, aha, tak nic. Tak už jděte tam, perfektní. Já bych si možná aj nějaký ty věci dal. Takhle na, aha, tak nic, tak nic. Počkej, co vyhodíme, počkej. Počkej, doufám, že s tím nikdo nevšimne. Že tam máme díru velkou, že tady nebude nějaký jumpscare. Kontraband pouch, hodíme třeba sem. Dobře, tak. Ničeho jste si nevšimli, já jsem nevinný. Počkej, to by jsem si ještě mohl asi dát sem. Ničeho jste si nevšimli, já jsem hodný gamingas. OK. Tak co ty máš, Fragdio? Nic, jsem teda čekal nějaký rope, ale nevím, proč by si jen tak měl při sobě rope. Cože, počkej, počkej, znova já? To si snad ze mě děláš srandu. O můj bože. Co pak jsem udělal tak strašného, že mě furt prohledáváte? Že by byl jako nějaký pode... O, počkej, my tady máme magazín. Aha, počkej, on chtěl poster ten týpek, aha. Tady, jak to máme tady. Takže nic. Já jsem celou dobu hodný, já si tohle nezasloužím. Takovéhle příšerné chování. OK, jdeme teda spát. A tak uvidíme. Co nás bude čekat zítra, byl to celkem teda na nic den, minulej den, no, uvidíme, uvidíme. A jestli mě prohledáte znova, já už se vážně naštu, já už prostě nevím co udělám, já vás tady všechny zbiju a udělám ten, jak je to, ten lockdown, ne, ten, tak a dost, já už to mám celý, jo, tady tohle dost, proč tohle děláte takovému milému týpečku jako Gamingasovi. Jo, vy pořád máte stejné nabídky, OK. Vezmu si tady poslední jídlo.
Vůbec tady nikdo nemá roub, což je trošku škoda, a ani žádný crowbary, to je taky vážně škoda. A teď tady všichni mají balzavut, to snad není možné. Ok, já už jdu do práce, ať mám co nejvíc volného času, tak jdeme. Ok, já bych asi znova šel prohledávat celý, protože teďka nám vlastně nic jiného nezbývá. Tak jdeme. Toho jsi nikdy nevšiml, Hajko. Já jsem hodný gamigas. Teda ale už se mě zvyšuje ten hit, oh můj bože. To snad ne. Ojojoj, 96. To snad nemyslíte vážně. Ne! Proč tady tohleto? Pilníky, to se asi bude hodit podle mě. Hezké. Ajajaj, měl bych si asi schovat ty kontrabanty, máme jich tady celkem dost. Počkej, kde máme celu? Rychle pryč. Doufám, že teďka nás nebudou prohledávat, to by bylo celkem špatné. Ok, Steve a Blanks, konečně někdo jiný než já. Ha, počkej, jak to, že nemáš nic? Se to asi nějak switchlo. Smutné. Ervine. Počkej. Kdo to prodává tady něco? Proč do tebe nemůžu kliknout? Počkej. Kolik je 76 a 61? Bude mě na to stačit peníze? To snad ne. 137. Tak co potřebujeme rozhodně víc? No počkej, jak dlouho to budeš prodávat? Možná... Nemáme nějaký quest třeba tady? OK. Počkej, Ervina, na tebe chci kliknout. Já bych si možná koupil ten crowbar. Možná je to trochu vzácnější. Uvidíme. OK, free period máme. OK, je mi to jedno. Klidně si mě zabij. OK, Niku, co ty máš? Jo, počkej, tebe už jsme kontrolovali, OK. Nemá třeba někdo nějaký quest? Roll of duct tape. Mám ti dát jeden ze svých duct tapeů. OK. Máme jich celkem dost, to můžu ti dát jeden ze svých duct tapeů. Kde pak si? Hansi, Blanks, Paul. Hansi, OK. Tady máš toho duct tapeu. Kde je ten, co prodává tam tu věc, ten, tamto? Jo, Ervin. Teďka se teda trošku bojím to kupovat. Hodně se bojím to kupovat. Ne, on už to neprodává. To je tak depresivní. OK. Co ty prodáváš? Isaacu. OK, Paul, dobře, já to udělám. Ale jenom proto, abych získal ten crowbar, než bych byl nějaký nehodný gaming ass. A doufám, že to nepřestaneš prodávat taky samozřejmě. Shower block by měl být teďka, jestli se nepletu. Doufám. Dobře, fajnové. Prosím vás, tak aspoň někdo. OK, 25, OK. Kolik nám zbyde? 78. To je podle mě dost na to, abych si koupil crowbar. Doufám. Evening roll call, tak pojď. Ne, Hajko, ne. Isaac. OK, fajnové. Můžeme si zítra udělat, teda aspoň doufám. Doufám, že to není gaming gas. Doufejme, že to není gaming gas. OK, tohle už je vážně celkem crazy, dámy a pánové. OK, ježiš, tak mě zvíte. Retardi. Já bych si radši vzal ty věci, protože já absolutně nevím, kdo je prohledávaný. OK, tak kdo to bude? Doufám, že jsem si nevydělával všechny věci jen tak. Doufám, že budu prohledávat gaming gas. Tak když jsem tam způsobil takový rozruch, měl by mě určitě prohledávat. OK, já myslím, že už by mě prohledávali v tento okamžik mé existence. Takže já si asi dám zase nějaký ty itemy nahoru. Aha, inventář je plný. OK. Počkej. OK, gaming ass je retard. To je vážně retard. OK, máme to dokončené v rekordním čase. Já jdu znovu prohledávat ty celý. Doufejme, že znova najdeme ten pilník, nebo co to bylo. Je to vážně škoda. Počkej, kde jsem ten pilník našel? Mně se zdá, že tady. Ojojoj, to není tady. Škoda vážně. Aspoň jeden pilník a jeden duct tape. Počkej, teď bych tady měl asi zůstat. A nebo ne, gaming ass to riskne. Tak pojďme. Henku, co máš? Nic. OK, aspoň tady tohleto. Sice není to tak skvělý, co jsme měli včera, ale
nevadí nám to. O ne, zase znova. Počkej, teďka nevím, koho prodávají. Šílené. Já bych si asi nejradši vzal svoje věci, protože teďka se bojím, teďka nevím, koho budu prohledávat. Ok, asi to já nebudu. Perfektní. Já si vezmu tohle. Takhle, ještě jednou, půjdeme nahoru. Oj, oj, oj. Počkej, počkej. Štěstí, že tady máme těch pár těch vent coverů. O, počkej, ne. Počkej, na něch máme 65. Ok, víš ty, co já to upgrade. A dneska tady nikdo neprodává žádný crowbary. To je prostě strašný. Duct tape, to by se teda mohla hodit. Tak se to nepovedlo. Smutné. O, počkej, já bych si asi měl s velkou pravděpodobností zvýšit tady tu inteligenci. Ok, já bych se možná šel teda mrknout nahoru a zkusili bychom se prokopávat trošku dál. Ano, bedda mi tam máme, perfektní. Takže já si vezmu tady tohle. A uvidíme, co tady najdeme, uvidíme. Počkejte, se asi uděláme už ty sturdikatorsky, ok. Tak, pojďme. Doufím, že mám dostatečnou inteligenci. O, ano, sturdikatorsky, perfektní. Jo, to ubírá jenom 3%, wow. Tak, to je dost dobrý. Tak kam pak se s Gamingasem podíváme. Ok, já budu možná furt kopat tady takhle. Aspoň dobrý, že máme víc místa, teda nevím, proč tolik kontrabantu, ale chápeš, je to skvělé. Ok, tak co tady uvidíme? To asi nepotřebujeme. Počkej, takhle budeme v té práci, já na to vůbec nevidím, o můj bože. Ale tady ten žebřík, to mě trošku jako... Dívá se to na mě. Ok. Tak tady vůbec nemám ponětí, kam se dostaneme, ale... Protože tady si myslím, že se dostaneme do té kuchyně. Jo. Ale mně se tady trošku líbí ten prisoners tež. Zkusíme se teda mrknout sem. Kolik máme na katrskách? Ok, dobrý celkem. Tak co tady najdeme? Crafting note, o můj bože. Zase za ně děláte retardaci. To snad ne. Craft journal je complete. Ok. Kam by se ještě stálo mrknout za to? Tady? Tady nevím. Tady asi ne, protože... Jako mohli bychom se sice dostat sem, ale... To já nevím. Kam se vůbec dostaneme tady? To vůbec nemám ani ponětí. Ok, nevadí. Zkusíme se teda ještě mrknout na tu střechu, co tam najdeme. Kde nevím, jestli jsem to včera, nebo nemůžu říct včera, nebo mohl bych říct včera, teďka si nejsem jistý. Jestli bych mohl říct, jako že jsem to tam proskoumal pořádně. Ani si vlastně nespojí nám, co tam je. Ok, tak co je to tady? Jo, takže tady určitě budeme potřebovat ten grappling hook. Jo. Když si uděláme tady tohle, to asi nám nějak nepomůže. O ne, co já retard udělal? Já jsem takový retard. Tady je ten zipline, o bože. Takže mně stačil tenhle sheet rope. O ne, já jsem takovej retard. Co teďka? Mohli bychom jít ještě víc dolů? Aha, já můžu. Tak sem. No, ale to už bude zničený. Oj. To vůbec nejde co teďka. Asi se zkusíme takhle jako obětovat. Ok, vidíš mě, mám tě zbít. No teda, to jsem vážně nečekal, že to tam tak musíme udělat, ale ok. Ok, sice jsme přišli o obleček, ale to nevadí. Udělali jsme celkem dost věcí, štěstí, že jsem si schoval, samozřejmě. Štěstí, že jsem si schoval ty itemy, ale... Ok, celkem dobrý. Ještě si dáme teda jeden a uvidíme ještě, co uděláme. Oj, Gamingas. Počkej, že jsem tohle nezbyl. Nevím. A my tady ani nemáme skoro žádný kontrabanty, to je perfektní. Ok, tak mě teda zkontrolujte. A já jsem si říkal, že když už jsme se tak včera hezky podívali, tak mě napadlo, že bychom se mohli ještě podívat. Ještě máme invade outfit, perfektní. Napadlo mě, že bychom se... Co prodává? Crowbar. Že bychom se mohli podívat tím zipline hookem, kam se dostaneme. Protože takový experimentování s Gamingasem. Chápeš?
OK, dávej, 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 pojď, pojď. Tak teďka jdeme, teďka jdeme. Perfektní. OK, počkej, zkontroluj nás. Asi už jo, asi už jo. Oj, Gaming Ass. Ano, oj, Gaming Ass, to je takový hnusák, sice hodný hnusák, ale i tak je to takový hnusák. OK, další prodavače tady asi teďka nenajdeme, to je škoda. Hodil by se nějaký ten další crowbar, ale počkej, co ty máš za quest. Ne, já ty distraktovací nechci dělat. To získáš peníze, ale tím, že tě zabijou, nebo ne, nezabijou, prostě šoknou, nebo přizabijou, tak tím peníze se ztratíš, takže je to takový na nic celkem. Všiml jsem si, že nemáme zubní pastu, to je celkem smutné. OK, víš ty co? Zkusíme si teďka oficiálně udělat ten zipline hook. O bože, a večer to vyzkoušíme, to bude zábava, to bude. Věřte mi, že to bude zábava. Můj bože, to nemyslíte vážně. Počkej, 60 to asi nezískáme nijak. Ale hezky, hezky, hezky. Určitě možná, že na co spíš hledem až příští den, že to vyzkoušíme. Protože jako teďka to chci savenout, když tady máme tak úžasné věci. Ne, pilník už asi nepotřebujeme, sice já si ho vezmu, ale už ho asi nepotřebujeme. Protože teďka máme ty sturdy katrsky, takže jo, vlastně nevím, k čemu by nám to vůbec bylo. Možná nějaký ten, počkej, k čemu se to dá povědět, tool handle, ale to nevím. Co děláte? OK, bylo zajímavé. A nebyly žádný... OK, nebudeme si toho všímat. Henku, co prodáváš? Jo, tady nic nepotřebujeme, my vlastně ani nemáme peníze, takže škoda. Koho budete prohledávat? Doufím, že ne Gaming Ass, já jsem přeci hodný Gaming Ass. Nick, ne, ty by... Hodil by se mě ten druhý hroub ještě na tu loďku, ale to zatím nepotřebujeme. Zkusíme vzít ten quest a podívat se to té Fragdiovi celý. A uvidíme, jestli tam najdeme nějakou tu čokoládu, protože mi se ho teda nechce úplně být, ale okej. Okay. Tak počkej, kde má frák diacelu, kde má frák diacelu? Aha, tak to tady není, tak to tady není. Tak to ten quest odmítáme, počkej, kde to máme, kde to máme. Hanses Bar of Chocolate from Frák Dia, jo. Nemá to, teda mohli bychom si počkat a uvidíme. To snad nemyslíte vážně, to snad nemyslíte vážně. Asi Fragdia nezbijou. Ne, ne. Co máte? Nic extra. Samozřejmě to pustím, samozřejmě, nebojte si tu věc, pustím. OK, nikdo si to nevšiml, perfektní. A doufám, že tady mám ještě ten obleček, ano, perfektní. A uděláme si asi znova ten policajský obleček. OK, uvidíme. Zase se ani, ale oni to fejkovali přece. Co se, víte, ani nebyly slyšet zvuky žádný, to bojování. Šílené. A mám zvuky zapnuté, tak o čem to mluvíte? Já nevím, ti gardi, to je prostě moc na mě. Počkej, já jsem si říkal, nestratili jsme strašně moc toho progresu, co jsme udělali. Ne, Stephen Paul. Jak jsme se tam prokopávali tam ty fence a tam ty, ne ty fence, ty sleds. Tam nahoře v těch ventech, jsme to nestratili. Se mně zdá, že jo. To je takové smutné. Počkej, koho budu jít prohledávali? Je mi to jedno. OK, jdeme do cely. Já bych se rád teda mrkl. Aha, nestratili, OK. Fajný. Tak doufám, že neprohledávají mě, když tak se tady počkáme a uvidíme. OK, mě asi neprohledáváte. No, to už byste určitě udělali. Ale když tak se teda počkáme ještě. A... Nepočkej, já jsem se chtěl savenout. OK. Tak samozřejmě... Určitě já bych to ani nemusel... Jako já bych zase mohl dolů. A jenom se tam nechat zbýt. Prostě uvidíme, co se stane, když použijeme tu zipline hook. Tak počkej, tak. Nic? Nikdo nic? OK, já teda jdu nahoru. A počkáme si tady nahoře. Počkej, jdu. Aha. Problém. My tady nemáme ty bedsheety. Prosím, že máme jeden tady aspoň. O ne, já jsem takový retard. To snad ne. Můžeme použít ten rope, jsem si uvědomil, takže to by možná mohlo být v pohodě. Uvidíme, doufám, že to můžu použít. A tak teda počkáme tak do 11. A uvidíme. Počkej, já to zase přijdu o to lano, o můj bože, proč já jsem takový retard. OK, tak pojďme. Takže, takhle slezeme dolů. Tak tohle nemůžeme udělat, jak tady vidím, že tady jsou ty krabice. OK, tak pojďme.
kde máme tady zipline hook. Doufám, že to bude fungovat. Přesně jak já si představuju. Dobře. Aha. Já nic nemůžu udělat tady. A teďka jsem spadl. OK, celé tohle to je depresivní. Já se prostě nechám zbít. Kde je tady nějaký guard? Prosím. Cože? OK, víš ty co? Já už to tady seknu, nebo nemůžu říct seknu, to bych kopíroval Fifka. Já už to tady nechám tenhle ten part. Já si dám prostě den tady za kamerou, ať tady nemusíš trpět. A zkusíme najít nějaký ten crowbar, nějaký ten rope. Já tady doufám, že jste si užili dnešní rope. Uvidíme se v další videí. A čau. 31 seconds. Auto sequence start.